Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás v dalším maratonu recenzí. No, září i říjen jsou typické měsíce, kdy v předvánočním období zase doráží jeden telefon za druhým na recenze. No a další právě, kdo mi přistál na stole, je Samsung Galaxy M51. Na svou cenovku až netypicky výborně vybavený Samsung. Tak se pojďte mrknout, jestli tenhle ten kousek za nákup stojí. Než se ale pustím do recenze telefonu, rychlá vysvětlivka, co je vůbec řada M. Řada M od Samsungu s náma tak dlouho není a tak se možná hodí osvětlit rychle méně znalým z nás, proč vlastně M-ka existují, když vždycky hlavní pozornost je upřena v tomhle tom segmentu spíš na Ačkové modely. Samsung se, jak známo, poměrně dlouho potýká s konkurencí čínských výrobců tlačících ceny telefonů hodně dolů. Ačková řada se tím pádem pak v záplavě konkurenčních produktů jeví jako totálně předražená a nezajímavá. No a Samsung má rok od roku větší a větší problémy v segmentu levnějších telefonů se prosadit. Právě proto vznikla u Samsungu tahle řada M. Ta má reprezentovat nový přístup, kdy náklady, včetně marketingových na televizní reklamy, billboardové kampaně a tak dále, jsou minimalizovány. No a sláva telefonů by se měla šířit spíš pozitivní šuškandou zákazníků. No a díky tomu může Samsung ušetřené peníze promítnout do ceny svých přístrojů, no a přinést porovnání s Ačkovou třídou daleko atraktivnější modely. No a jedním z nich je právě dnes recenzovaný M51, který je takovým mixem mezi A51 a A71. Bere se tím pádem to hezčí z každého telefonu, no a namixoval to za poměrně hodně atraktivní cenu. Samozřejmě, že po stránce materiálu, jak už jsme u Samsungu zvyklí a jak už je to u A51 i A71 i M51, je prostě celoplasták. Každopádně, z pohledu výkonu, když si M51 vybírala pro svůj pohon mezi A51 a A71, zvolila ten silnější motor z A71 v podobě Snapdragonu 730. Tomu sekunduje ještě 6 GB ramky se 128 GB úložištěm, které si navíc plně rozšíříte v trislotu i paměťovou kartou. Hlavně pak dostanete třeba oproti A51 dvojnásobný výkon. No a to se vyplatí prakticky při čemkoliv, co v telefonu děláte, od klasického používání až třeba po hraní her. No a že můžete hrát proklatě dlouho, o to se postará obrovská 7000 baterka, s kterou při běžném používání vydržíte bez problémů fungovat i 3 dny. Aspoň mně se to tak vždycky podařilo, no a třetí den, když jsem dorazil domů, ještě pár procent baterce zbývalo. Kapacitu baterky totiž rozhodně M51 přečí všechny doposud testované modely, no a z klasických, běžně dostupných smartphonů vlastně ani neznám žádný, který by M51 předčil. Samozřejmě, obrovská a těžká baterka je i sekundárním důvodem, proč je telefon vlastně celoplastový, právě proto, aby plast co nejvíc ulehčil výsadné váze telefonu. Ta se zastavila na 213 gramech, což je ještě o 10 gramů míň, než má třeba Motorola G9 Plus s o 30% menší baterkou. Samozřejmě, tak velká baterka se bude už i celkem dlouho nabíjet, takže i když je k dispozici rychlé 25W nabíjení, pořád se telefon bude nabíjet doplna zhruba 2 hodiny. Z doplňkových funkcí potom nechybí samozřejmě všechny možné GPSky, Bluetooth 5.0, zířka na 3,5 mm jack a FM rádio. To hraje každopádně až po připojení drátových sluchátek, která slouží jako anténa. Využít můžete vlastní, no anebo klasická, která najdete v balení. Pochopitelně AKGčka nečekejte, jste prostě v budget variantě telefonu, takže určitě buďte v klidu. Reparák je potom v telefonu pouze jenom jeden, na spodní straně, a hraje tak jako OK, nic co by prostě vyčnívalo nějakým směrem. Displej M51 je naprosto ten stejný, který najdete i v A71. Tím pádem krásné 6,7 palcový velký AMOLED s poměrem stran 20:9, krytým Gorilla Glass 3 a s průstřelem uprostřed po vzoru letošních vlajek. Hezké barvy, dobře čitelný na sluníčku, výborné pozorovací úhly, zkrátka Samsung to umí. Celkově mě používání telefonů hodně bavilo, konec konců Samsung One UI je dlouhodobě jedna z mých nejoblíbenějších nadstaveb. Pokud byste však po vzoru některých telefonů u zabezpečení hledali čtečku otisku prstů v displeji,
tak vás tak trošičku zklamu, ale taky potěším zároveň. Je v bočním zapínacím tlačítku, za mě daleko lepší volba a funguje brutálně rychle. U foťáků Samsung sadil na kombinaci hlavního 64 megapixelu se světelností f1.8, který doplňuje 12 megapixelový šíro, 5 megapixelový makro a dalších 5 megapixelů je pro rozostření pozadí. U hlavního foťáku dostanete za dne relativně slušné a příjemné fotky, kterým na první pohled nic moc nechybí. Víceméně, tento senzor je použit u spousty jiných telefonů od Redmi Note 8 Pro až třeba po X50 Pro 5G, tím pádem v telefonech od 5000 a nedávno ještě snad asi po 20 000. Nijak nepřekvapí, drží se spíš v lepším průměru, no a třeba takový OnePlus Nord fotí podle mě za denního světla líp. Večer už se ovšem ukazuje plná síla investovaných peněz do vývoje nočního režimu, kde Samsung s přehledem ukáže, jak moc dokáže dlouholetý vývoj nad 10 000 fotek zúročit oproti dalším výrobcům. Za noční režim musím vyseknout pochvalu, co Samsung víceméně s průměrným senzorem dokáže. Hodně pozitivně a hlavně v noci překvapí pak i noční režim na širokouhlém foťáku. Pozitivně i v tom smyslu, že většina ostatních výrobců na noční režim na šíru prostě rezignovala. Tady se ukazuje zase síla Samsungu, no a bez pochyby si na v téhleté cenovce na noční režim o jedno z nejlepších šír vůbec. No a šír v plném slova smyslu, protože 123 stupňů záběru potěší jak v noci, tak i ve dne, kdy sice šíro konkurenci už tak zásadně neválcuje, ale pořád jsou fotky hodně příjemné s krásným dynamickým rozsahem, no a ostré prakticky v celém spektru fotky. To je rozhodně něco, co je prostě potřeba oproti konkurenci také pochválit. Se zbylých dvou foťáků je k dispozici 5 megapixelový makro, které už je oproti často zbytečným 2 megapixelům u konkurence docela i použitelné a hodně supluje chybějící zoom nebo poměrně dalekou minimální ostřící vzdálenost hlavního foťáku. Prakticky jedinou zásadní výtku foťákům, a to jak hlavnímu, tak selfiečkovému, mám, že špatně ostří na obliče, které by ve fotkách měly mít logicky největší prioritu. Za celou dobu se mi prostě nepodařilo ani jedním foťákem udělat dokonale ostrou fotku obličeje. U videa už to taková hitparáda není. K dispozici je na obou foťácích maximálně 4K30, no a i když stabilizace funguje obstojně, obraz docela šumí a pořád má tendenci jemně přeostřovat. Samsung Galaxy M51 musím celkově hodně pochválit, protože za svou cenu 10,5 tisíce je obstojným konkurentem prostě pro spoustu telefonů v dané kategorii. Je jasné, že kolem téhleté cenovky pořád existují kompromisy, spousta vlajkových funkcí ještě chybí, ale v porovnání s telefony jako Moto G 5G+, OnePlus Nord, Mi Note 10 Lite a dalšími se nemusí M51 vůbec stydět. Nabídne rozhodně krásný displej, slušný výkon, největší možnou baterku a foťáky také rozhodně nejsou k zahození. Záleží tedy hodně na tom, co u každého telefonu preferujete. Důležité ovšem opravdu je, že tentokrát se M51 rozhodně stydět nemusí, no a je plnohodnotným konkurentem na bitevním poli telefonu kolem 10 000 korun. No schválně mi napište dolů do komentářů, co na tenhle ten telefon říkáte vy. Já vám potom nechám pěkně zase dole pod videem link, kde si ho můžete koupit. Jinak ještě sdělím, že tahle recenze není placená, telefon jsem si přímo koupil, obsah jsem s firmou Samsung nekonzultoval a ta vidí dnešní video poprvé společně s vámi. Jestli se vám líbilo, dejte mu like a jestli máte chuť na další, tak klikněte sem a nebo sem. Díky moc za sledování, mějte se krásně a čau u dalšího videa.